Dámy a pánové, a naším dalším hostem je Jan Škraňka. Pan Jan Škraňka tady totiž bude vařit, takže proto jsem zapnul sporák, ale není to taková běžná kuchyně, jak byste čekali, protože on si přines ingredience tady a bude nejlepší, když vám to řekne sám. Co vlastně je specialitou té vaší kuchyně? Emo, kdybyste chtěla? Já jsem jedla brouky nedávno, takže no, si to klidně zopakuju. No, spíš červy asi, ale to je jedno. Ty jsem taky jedla. Kdybyste nám to, pane Škraňko, mohl vysvětlit. Já jsem to zapnul. No jasně, hrát to nebude, no. Doufám. Co? Je to na pětce. Dobře, výborně. Si to jedna nebo obě? Budou obě, budeme potřebovat obě. Jo. Takže je to výborný. Bude to tak jako větší hostina. Jo. Větší no a mohl byste to vysvětlit? Tak my máme projekt, jmenuje se Brouk na talíři a bavíme se. Myslím, že se baví úplně všichni, super. Ano. Jo. Bavíme se s tím, že děláme jídla z brouků. Na co se můžeme těšit dneska večer? Tak záleží, co si vyberete. Řekli nám, že si vyberete, ať připravím nějaké meníčko. No to by nějaký meníčko. Tak máme tady klasicky... Jinak tohle všechno zabijím, když to vidím, ale... Jo. Mně to přistává v autě na předním skle. Jo. A kdybychom to tohle je štír? To je štír. To je štír, jo. No. Ježiš. Máte odvahu teda? Ne, já se ptám, jestli to je štír, je to štír, no. Je to štír, ale no. Jo, je to štír. No, já říkám, je to štír, aby máte odvahu, že jsem to vůbec vzal, tu krabičku, jako. No, on je jedovatý takový, jo, ne? A už je nervózní, co, trochu. No, ale moc jedovatý není. Jdeš semle. Tak. No, jedovatý, on má takový to, že stříkne něco, ne? No, on má tam bodec vzadu, na tom ocásku a vždycky jako si tu oběť chytne a stříkne. No a když to koupíte do voka nebo něco? Už jsem o tom přemýšlel. No ne, ale tak co se stane, kdybych to chytil? Já si myslím, že prostě vymít, no. No vymít, ale jaký bude výsledek? Se podívám a mám tam bělmo najednou. Vymít, to vím vždycky oko vymít, ale... To vy nevíte ani, co to může způsobit? Já si myslím, že tenhle ne, to je takový, by se dal srovnat třeba se sršněm. Vy ho jako nějak znáte blíž tohle to? No. Já se sršněm mám velmi špatný zkušenost. Co mi loni udělal jeden. Já jednak mu dával ten sprej. No. On na mě nalítával, já sprejoval. A já se začal motat dřív než on. A pak spadnul, tak já ho doprásknul. A pak jsem dělal něco na počítači. A on se vrátil? Ne, a najednou jsem cítil takový šimrání tady. Aha. A jenom jsem se podíval, už bylo pozdě. On úplně zbědovaný. Zarazil žihadlo sem. Fakt. A ještě mě ponížil. Když jsem se podíval na zem, tam nebyl už. A tohle pak zemřel. A já jsem otek potom. To já se vždycky bojím, aby to nezavolalo rodinu. Jo? Maminku, tátu, co? Sršeň. No ne, jako cokoliv tady. Jo. Třeba ten štír, že jo? No a tak počkejte. Jak vy jste zvyklí to vařit? Takže štír, tohle je co, prosím, pěkně? To je potemník moučný. To je potemník. Jo, to je potemník, takový ten malinký černý brouček. Ten je původně vlastně z Evropy, takže ten je v pohodě, toho známe. No malý černý brouček, tohle není. No tak to jsou jeho larvy. To jsou jeho larvy. Čili úplně čerstvý. Jo. On se teprv jako... Přesně tak. Ale já na to bych, jsme měli dát ty voleje, nebo tady máte ty... Ne. To, ne. Uděláme to teďka? Záleží na vás. No můžeme vařit a přitom si to řekneme, že jo? Tak ono to bude chvilku trvat, tak si dát včas najet, že jo? Tak můžeme. Jo? Ale přitom mě to můžete říct. Tohle potemník a tohle ty, tadyhle ty... To jsou cvrčci. Cvrček, no, ten s tím má housličkama. A jak vy ho upravujete, cvrčka? My to všechno dáme do vody, tam to spaříme, to za chvilinku uvidíme. Já myslel, jestli je cvrček na smetaně nebo něco takového. V tom našem projektu. To mě tak napadlo. Mohli bys ho tam vysadit. Ne, ale jako jak děláte cvrčka? Nebo je nějaký doporučený recept na cvrčka? Určitě je těch receptů spousty a my děláme jednoduše, protože většina těch lidí to jí poprvé v životě. Tak aby jsme jim prostě nedali chili nebo něco, co to
co přebije. To přehluší. Přesně tak. No. Tak. Takže výborně. Tak tam můžeme dát pánev. Jo, tady máme takhle ochucovadla. No tady je celá výbava. Mhm. Tohle je máslo. Chvíli bude trvat, než to nastartujeme. Jo, vy budete tohle ještě chtít, jo? No, já tady mám 3 kabely. Jo, vy máte kabely, my máme elektřinu, ano. Výborně. Jsme si to spravedlivě rozdělili a... Já jsem s tím tak trochu počítal. Tak, já vám tohle dám pryč tady. Jo. A řekli mi, no, že přehodíme vaši krásnou pohovku černým. Jo, aby jsme to nepoprskali. No. Jo, tak počkejte, přehodíme. No, dobře, já taky, já mám tady na sobě bandy, ale když si to zaprasím, tak se pušte mi to. Já teda můžu? Půjdem tady, odsud. Poprosím vás. Nebo seďte. Přes nás. No, asi chcete? Přes vás, jestli nechcete být poprskaný, tak by bylo lepší. Přece tam jde olej. Je tam olej a bude to hodně prskat. Jo. Tak pojďme. Já jsem docela bezpečný vzdálenost. To si jenom byste nikdy neviděla, jak to vypadá, když my spolu vaříme s panem Škrenčkem. No. Takhle je dobrý. No, je to slušivý. No, možná si to dejte i přes vlasy radši. Doufám, že tak bylo myšleno. Tak. To jako brinda. Tak. Jde to? Světelka svítí. Jo. Tak, výborně. Tady dám voda. No. Teda to je dým, co? Tak co si dáme první? No dým, pára snad, ne? Pára. Doufám. Vy vaříte a jste takhle odvázaný z páry, jo? Jo. Pardon, pokolikátý vaříte dneska? No, poprvý to není. No, poprvý to není. Tak a já si půknu ještě na olej. No. Tak. Co potřebujete? Říkejte mi, co potřebujete, já vám všechno zařídím tak, tady. Tak, já potřebuji tohle. Jo. Takže dáme, já bych dal cvrčky, jo. Tak už se bojíte? Ne, ne, ale tak, když jste žasnutý pár, já nevím, co děláte, že jo. Abyste pak neřekl, ježiš, to prská. Ale zase laputika by měla normálně další úraz. No. Že jo, ohněm, olejem. Tak. Tak, já si tady rozdělám olej, dám tam trochu másla. A já bych udělal první ty červíky. Jo, jo, to je dobrý nápad, jo. Tak. A náš projekt Brouk na talíři je založen na tom, že lidi to poznávají. Jo, teď to tam dáte, jo. Lidi to poznávají, teďka to tam dám, jo. Takhle spařím. Jo, to stačí jen trošičku, protože ten červ je hned... No, už to mají za sebou. Když to děláme před dmy, víte, co je nejčastější otázka? Ptá se Ema, jestli hned. Jestli hned? Hned, v té pár vteřin, stačí jeden pár vteřin. Jeden ne, ale jinak většina. Jo. Tak to je milosrdný. Nejčastější otázka v tenhle moment je, pane, vy to zabijete živý? Jo. Dodnes jsem nenašel odpověď. To asi nenajdete. Super. Ježišmarja. Pár na tak jak to vypadá? No. Tady to vypadá dobře, oni se zvětší, jo? Protože oni se nafouknou, to je takový pitlíček. Jo. Že jo, ten červík. Vy jste říkali, že to vypadá dobře, no nevím, no. Ne? Už jste přesycen, jo? No, já ztratil jsem úplně pocit hladu. Super. Tak, já, stačí pár minut. Stačí jo. Pár minut, 3-4 minuty. To maso je strašně jemný. A de facto, jako čím dál to budeme dělat, tak tím se to víc pokazí. Aha, pokazí. Se to může pokazit. Já přijdeme to nejlepší. A já už to takhle vysypu. Je to teda na másle. Jo. My to můžeme dělat na sladko, dá se do toho dát nějaký olej, sirup, cukr, skaramelizovat cokoliv, děláme z toho třeba takový karamelky. Tak zkusíte? Tak Emo! Pomáhajte. Já se na to těším, vůbec nevím, jako co děláte. První, ale příbory máme, tady máme. Máme příbory. Tak. Já nepotřebuju příbory. Výborný. Jak dobrý, jo. Vynikající. Ne, dobrý. Víte co? Ale co? Ale opravdu to je výborný. Tak je. Tak my s Rosťou jsme nějaký slabší a... To bych chtěl najít někoho, kdo se toho bude bát. Já tady nabídnu lidem. Tam je jich víc než jiný. Ema už je zkušená. Jo. Výborný. Tak kdo si tady dá? Děti mají přednost. Nechcete? Pane Bodvárko, dejte si, to vám zvedne žaludek. No je to čert, to si neprohlížejte. No. Nejde o to, jak to vypadá, ale jak to chutná.
No, to ono tam jako, pár fandů to má. Je to překvapení, že jo? Jako lidi to chtějí. No, ale chutná jim to. No? No a já si nechám tady štíra teďko. Já ho vezmu. Kreju záda tady. Fakt? Ježiš. Maria. Jo? No. Tak jo? Třeba za mě ho teďko jako dejte tam spát. Jo, takhle tam ho dáme. My ho teďka dáme do ty vody. Dej to tam. My ho tam dáme, chvilinku počkáme, až se nám přestane hýbat. Jak ti předtím. Já vyberu ten košíček, jo. Ježíš. A on se nám chytnul. On se chytá těch krajů. Takže tam spoustu těch červů ještě. Vy byste se taky chytal. No to vím, že bych se taky chytal. No morc to není. Ne? Ne. Tak, teďka se už můžete chytnout i... Já nechci teďko, já mám ještě, ve mně to doznívá. Nebo... V této fázi, já ho takhle vezmu, už je to taková jako neškodná ještěrka. Jo, to je jako ozdoba vlastně, no. Už teďka, no jo. A já mu uříznu ten ocásek. To je tam, kde má ten jed, jo? To je tam, kde má ten jed. Tak. A my ho dáme na olej a počkáme, co to s ním udělá. Tady už vypneme ty stroje naše. No, to jsem rád. Jo. Občas se nám stane, že zdrhne. No, tenhle už nezdrhne asi. Tenhle už ne. Nebo jo? No, tenhle ne. Jo, jste takový žertovný, jako. Jste se tak jako rozdováděl. To byste... Prosím vás, no. A vy jste ženatý? Jo. Jo. A co vaše paní říká tak, když si doma děláte ňamku? Jo. No, já to doma nedělám. Neděláte. Úplně. Nevím, jak jíte normálně, ne? Jo. Tohle máte na ty vystoupení takový, že jo? Na tu show. To mám na ty vystoupení, na ty jo, přesně brouk tak. Brouk na talíři. Brouk na talíři. Jo, vy chcete kojit, no a běžte si kojit. Já se pak vrátím. Běžte, hlavně... Ale tohle bych si ráda dala, když nebojte mi, štíra vám podržíme. Děkuji. Už neuteče. Nakojte chvíli holčičku a vraťte se pro štíra. Tak já si vezmu to tělo, ne? Zkusíte to? No tak co byste mi doporučil? Klepítko. No si dám klepítko. Tohle už jste trošku předmáčknout a podal líp, ne? Určitě. Takže, no tak je vezmu a teď si tohle to vymačknu jako do huby, jo? Ano. Jo? Přesně tak, doslova. Tudyhle. A nebude mi blbě, jestli byl jedovatý, jo? To bylo jak plomba nebo něco jako... To bylo tak málo, no. Až je to jako k zaražení teda. No to vůbec jako to nebylo nic. Tak mám ještě jedno. No ne, a tady bych byl hladový, jak si dám 300 klepítek. Je to tak? To bych se ulouskal večerem jako. Ne, tak to necháme. Rostě nechcete ochutnat tělo? Ne, děkuju. Ne. Ema si dá. Co? Ema chtěla. Ema si dá, klepe to, no. Už je tady Ema dobrý? Moc ne. Co? Úplně dobrý ne, ale prej už máme zpívat za chvilku, tak jsem zpátky. No tak, nebo chvilku, no. To pak vyřešíme. No, pak to dořešíme. No, ale ještě mě jenom řekněte, kolikrát za měsíc vy to vaříte takhle? Loni jsme začínali u nějakých, já nevím, 10 nějakých eventů. Jo, dneska už mám v kalendáři jen pro tenhle rok nějakých 86, takže de facto každý víkend. No ale tak děkujeme za dnešní večeři, doufám, že si to diváci budou s chutí vařit. Jan Škraňka! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.
so high.